Anko, tak se pořád nemluvíte, teď já se na vás nezlobím. Tak jdete za láskou, to já bych šla taky. Mě prostě pije krv vedení téhle nemocnice, rozumíte, protože to už... Tak to je... nejsi sama, Bobi, to. No ne, já švarcuji, prostě jako kafe mlejnek, furt mu dokola opakuju, že potřebuji nový sestry. A on klidně kývne na výpověď. A jim, že řešit to budu samozřejmě já, že jo? No. Tak to můžeš zrovna řešit i mě, protože já toho padáka dostal taky. Počkej, a proč? Protože jsem Švarcovi nedal přednost. Že tomu nerozumím. A tak to se dalo čekat, ne? Po tom, co jsem ho napráskal kvůli Gábině. Ježišmarja, tak to už přestává všecko, to už prostě, to, já mu něco řeknu. A to si za rámeček ne, to si teda za rámeček nedá. Helejte se, vy si klidně za tu recepci můžete sednout, protože jestli jako hodláte všecky zaměstnance vyházet, tak si to tady dělejte sám. No tak babetko, kdo se chová slušně, ten u nás samozřejmě místo má. Jo, slušně jo, a vy se jako chováte slušně? Víte, kolik lidí je už kvůli vám nešťastných? Jak dlouho si myslíte, že vám to bude procházet? Přestaňte laskavě na mě ječet. A nepřestanu. Já nepřestanu, dokud všechny ty vaše prasárny, křivárny a podrazy nebudou pod... Kandos! Co si myslíte, kdo jste? Kdyby krutost rzala, na koho si otvíráte umo! Jestli se vám tady nelíbí, tak můžete vyletět i s tím svým lapinuchem! Chce tady ještě někdo? Výpověď, co? Na pracáku čeká 200 Ukrajinek, kteří mě za tyhle ty místa budou soba z ruky. A vy si... Mně taky dáte padáka? A pane řítel, byste dostal zlatého. Nebojte se, babetko. Dneska ještě nikdo žádného padáka nedostal. Zatím. Pane náměstku, račte mě následovat do mé pracovny. Hned, prosím. To víš, jednu si dojednou nahoře.